Dobrý den, jmenuji se Robin Král a je mi 26 let. A ať už to lidem v moderním světě připadá jakkoliv divné, tak věřím v Boha. Jehova mě naplňuje štěstím a láskou a dává mému životu smysl. Pokaždé, když se probudím do krásného dne, tak se nejdříve věnuji modlitbám a pak si dám vydatnou snídani. Obvykle jedno či dvě jablka a sklenici vychlazené pramenité vody. Toto je můj bratr Dušan a toto má sestra Marita. Je mi přidělilo naše svaté Boží království a spolu s nimi šířím víru mezi naše spoluobčany. Někteří lidé jsou laskaví a pečlivě naslouchají našemu poselství. Avšak najdou se i tací, kteří jsou vůči našemu kázání odmítaví a opovrhují námi. Odpoledne se scházíme v našem božském chrámu, o který se stará otec Kristián. Díky němu se všichni dokážeme přiblížit i Bohu. A až Bůh uzná za vhodné a rozhodne se zničit tuto hříšnou planetu, bude to právě otec Kristián, který povede naše vyvolené stádo vstříc božímu smilování a přivolá nebeské koráby. Na mši vždy potkám jenom samé hodné a přátelské lidi, ze kterých sálá vyrovnanost a lidské teplo. Někteří hloupí lidé si myslí, že naše církev zneužívá peněžních darů ke svému prospěchu, ale tak to není. Otec Kristián nenechává pracovat ve vzdálené čajovně, kde mám tu čest obsluhovat spřízněné duše. Dokonce dostáváme symbolickou výplatu na přilepšenou, až tak je náš otec štědrý. Se svým současným životem jsem spokojený a jsem šťastný, že mohu stát po boku otce Kristiána a pomáhat svým bratrům šířit učení Jehovovo. Dnes jsme se tady sešli, aby jsme zažili něco, co možná nikdo z nás ještě nezažil a možná ještě nezažil. Aby jsme spatřili a zažili zázrak. Ano, zázrak. Zázrak léčení. Zázrak léčení chlapce, kterému Bůh dopůjčil vadnou tělesnou schránu. Přebyte toho chcípáka. Náš Pán nás miluje. Bez rozdílu. Miluje tebe. Tebe, tebe, mě i tebe. Ale já se ptám, milujete vy našeho Pána? Ano. Dneska jsme Pána požádali o zázrak, o vyléčení tohoto chlapce, o zázrak, který může změnit celý život. A můžeme my chtít po našem Pánovi takovýto zázrak jen tak zadarmo? Můžeme mi jenom brát? Je to správné? Ne. Není to správné a proto si myslím, že pokud nám náš Pán ukáže zázrak a zachrání tohoto chlapce, změní mu život, myslím si, že bychom i my měli pro ně něco udělat. Pojďme si to tady udělat hezčí místo, kde se s naším Pánem setkáváme. Pojďme každý dát pár korun dohromady, řekněme 10 000, aby se mohli tento náš stánek, místo, kde se s Pánem setkáváme, zušlechtit, aby to bylo hezčí, aby i naše setkání bylo hezčí a aby náš Pán se tady cítil lépe. Já vás prosím, chlapci. Já vám všem děkuji za váš dar. A nyní přijde zázrak. Ano, zázrak. Pane náš, pomoz nám vyléčit tohoto chlapce. Oh!
co? Dám si čaj. Jo, dám si. Poslej se, já ti donesu. Hele, dej mi ten jasmínovej, ten byl dobrý. Jasmínovej? Tak jo. Díky, díky. Jo. Jirko, napadlo mě, co děláš zítra? Kdybys mohl přijít si poslechnout naše kázání. Zítra budeme probírat nebezpečí hazardu a jak tě znám, tak by tě to myslím mohlo zajímat. No jo, to je možný, ale jako já na tyhle ty náboženské věci jako nejsem moc. Jako. Já jsem se hlavně slyšel od šmucra, že tvoji mámu odveze do nemocnice. Je to pravda? Co jí je vůbec? No já se o tom, Mirko, nechci bavit. Ona ztratila dost krve a je to pro mě teď takový složitý. Jo, no, tak... Nechci se o tom bavit. Každopádně s tím kázáním, jo. Tak hele, já bych byl schopný jít s tebou na kázání, kdyby jsi šel třeba se mnou třeba do Rokáče na pivko nebo tak něco. Třeba na víno nebo tak. Pokecáme, dáme nějaký to pivko. Mě znáš, co já bych dělal v Rokáči, prosím tě. No a... Jak já bych se tam zabavil? Co já bych dělal asi v kostele, že jo. No. No přišel bys na jiný myšlenky. Dostal bys jiný pohled na svět a na různé životní situace. No, tohle by... Hele, já když se cítím jako blbě, tak si zajdu do Rokáče na nějaký to pivko, na nějakou tu kořalku a hned se cítím líp. No pojď se mnou na kázání a nedospěješ do stavu, hele, že se nějaký budeš... Hele, nějaký lidi ti jdou, nějaká rodinka. Blbě. A jo, tak já se půjdu věnovat práci. Dobrý den. Dobrý. Tak vás vítám. Je to tady pro normální lidi nebo jen pro ty vaše náboženský patka? Samozřejmě, to pro všechny lidi. Děť už svatý Lukáš káže, že kdokoliv jiného vyzná, že jsme rádi. To přines nápoják. No, můžu se mi s klukem? Samozřejmě. Prosím pěkně. Dík. Můžu se tě podívat, tati? Sklapni. Sundej si tu blbečkovskou čepici, když jsi v místnosti. Máte vy bráno? Já bych si dal tady ten zákusek a jeden ten ceylonský čaj. Dobře. A prosím na... Já bych si dal taky ten zákusek. Ty se uklidni, Tomáši, je mu nic. Prosím. Ceylonský čaj. A pokušení svatého Jana. Dobrou chuť. Tati, dej mi ochutnat. Ne. Prosím, tati. Tak se ne, Tomáš. Jenom kousíček. Už to mám dost, Tomáši. No asi ne, to je tryzoto a chuť by se si nahároval. Jsi jak sud. Chvíli nezavřeš bubu, to je strašný s tebou. Ale to... Počkej tady, já se skočím na záhu. Jestli na to šáneš, tak tě přerazit. Kde se tady můžu vysrat? Toalety jsou na chodbě. To se snad posral, Tomáši, co si to dovoluješ? Ty jsi mi ujet! No, už si to sežer sám! Hulvát. Teď se zvedneš, budeš klečet na chodbu, počkáš až to dopiju. A doma si mě nepřej.
máš, jak to chodí, no. Ale snad to by... Hele, počkej, 10 hodin. Hele, už mi kráčí, víš? Ten, jak jsem ti říkala, ten prdlej jeho vista. No, hele, už jde, hele, já musím končit. Ahoj, měj se, pá, zavolám. Dobrý den, přeji, paní Zelenářko. Dobrý den. Jako vždycky stále. 29.40. Je, ahoj Robine. Je, ahoj Dušané. Ahoj. Dáš si javko? Ne, díky. Prosím tě, máš se stavit u Kristiána v pracovně. V pracovně? No říkal to. Pracovně. Tak já tam hnedka porazím. Radši jo. Tak jo, tak jo. Děkuju, ahoj. Ahoj, ahoj. Není moc obvyklé, aby si nás Kristián zval přímo do pracovny. Popravdě jsem tam byl zatím pouze jednou, loni při povodních, takže zajisté půjde o něco důležitého. Vstupte. Vítej, Robine. Ahoj, oče. Promiň, že jsem si tě nechal zavolat takhle narychlo. Posaď se. Však se nic neděje. Víš, volala paní Posutová, že si Štěpán ve spánku zlomil ruku. Přesto přeze vše, co Bůh pro Štěpána udělal, je ten chlapec stále ve spojení s ďáblem. A ďábel, ten mu zlomil ruku. Nebohý chlapec. Ta zlomenina nevypadá dobře. Paní Posutová musí se Štěpánem každý den dojíždět na rehabilitace. Chtěl jsem tě o něco požádat, Robine. Samozřejmě. Mohl by si odpoledne za Štěpánem zajít. Vzít ho ven na procházku. Promluvit s ním, aby ten chlapec přišel na jiné myšlenky. A aby i paní Posutová měla chvilku pro sebe. Víš, je na všechno tak sama. Však v Písmu svatém se píše, pomáhej bližnímu svému. Napíšu ti její adresu. Nakonec jsem pro jistotu paní Posutové zavolal. A dohodli jsme se na setkání v parku. No podívej se, ve Štěpáne, pojď ven, vypadáš tady si. Tě mají vyzvednout na hlídání a... Dobrý den. Je, dobrý den, ahoj, ty si určitě Robin, vy? Ano, a vy paní Posutová. Ano. Tak, a to je Štěpán. Ahoj Štěpáne, tak co, jak se daří? No pozdrav, hezky Robina, no. Ahoj. Ahoj. No. Tak jsi připraven na dnešní procházku? Ne. Tak já myslím, že si dnešní procházku pěkně užijeme. Jo, když tak, prosím tě, dávej pozor, aby se zbytečně nestresoval. Jo, dobrá. Jo, dobře. A aby nekoukal do sluníčka. Mm-hmm. Jo? Nekoukal do sluníčka. A kdyby náhodou začal sebou házet, tak tady si ho takhle podrbáš po ústu, jo? Podívej se, to vždycky uklidní, víš, Štěpánku? No jo. Dobrá, tady. Tak jo? Já vám ho pak přivezu někdy kolem 5. hodiny. Dobře, tak jo. Tak se mějte moc hezky a děkuju. Tak připravený Štěpáne? Jo. Tak šlápni na pedál a jdem. Bohužel se během naší vycházky zamračila obloha. A tak jsme se Štěpánem museli ukrýt pod nedaleký přístřešek. Využil jsem tady volné chvíle, abych mu povyprávěl o svatém Radkovi a našich božích plánech. Lásku mocnému Jehovovi. A samozřejmě se ti odvděčí. A i zanedlouho přilehne svatý Radek na svaté kachně a potáhne s sebou svých 26 korábů, vesmírných korábů. Naplní je hrskou milování, které ho milují a život s ním je naplňuje. A rád by tě měl u sebe na palubě. Co tomu říkáš, Štěpáne? No co to je, Štěpáne? Mlinu! Se znám počůral? Mlinu! Co povídáš? Mlinu!
Zmrzlinu by si zdál. No, a jakou by si zdál? Hnědou. Hnědou? Tak já tam pojď dojdu a zdámeš tady počkat. Nebudeš se bát? Ne. Tak, to jsi velký chlap, víš? Ne. Tak počkej, pašá. Štěpánku, nezlo, tak neházej se, no, klidně se, Štěpáne. No, no, není ti nic, Štěpánku, no, zůstaň, no, vyplivni to, fuje to, Štěpa... Tak co, 10 jako obvykle? No jistě, 10 jako obvykle. Díky. Odpolední vycházka se moc nezdařila, a tak jsem se uchýlil do svého skromného příbytku, kde mne později navštívil můj bývalý spolužák a přítel Jirka Novák. Tak prosím. No díky. Dáš si jablko? Hele, nechci, děkuju, děkuju. Hele, Robine, potřeboval bych pomoc od tebe. Potřeboval bych pomoc. Vážně, to jsem velmi potěšen, že jdeš právě za mnou. No. Víš, že přeci rád pomáhá. No já vím, no, já bych potřeboval bych půjčit prachy, tyhle, nemám škváru, jako. Dlužím zase Malíkovi a prostě, jestli mu to nedám, tak prostě si zase... Tak za mnou dojde a zase mi dá do držky, jako. Prostě zase jsem byl včera na těch bednách, že jo? Zase jsem šel prostě do nonstopáče a už se na to musím vysrát, ale potřebuju po tebe, tuhle tu poslední, potřebuju aspoň 2 litry, abych to vrátil Malíkovi a prostě, aby byl klid. A vrátím ti to v nejbližším možném termínu, jako. Určitě to seženu ty peníze, já už to mám vymyšlený, ale potřeboval bych teďka opravdu nutně půjčit. Hey, Jirko, to se na mě nezlob, ale peníze ti půjčit nemohu. No, nemůžeš, jo. Pomoc by si zasloužil a já bych se ti pokusil aspoň zvednout náladu. Já vím, že máš rád ty kytarové kapely. Yeah, počkej, teď jsem si zrovna vymýšlel. Včera jsem vymyslel takovou hezkou písničku. Tak se převeď, no. Mě z toho úplně třeští hlava, ale nehraj, prosím tě, už. Jako já mám rád metalovou muziku, ale tohle to fakt není ono. Jako, to... Bylo to moc tvrdý na tebe? No, moc tvrdý, no. Ale jako fakt bych potřeboval spíš pomoc s těma prachama teda. Na peníze nemysli, jsou mnohem důležitější věci. No, jasně. Tak chvilku, ten kamarád počká. No, ten počká, ten teda nepočká. Hele, až to teď mi napadlo, co? Teď jsem slyšel takový ty kluky, jak dělají ten hip-hop, víš? Tak jsem si zkoušel taky vymýšlet takové věci, že bych třeba zkusil vystupovat. Počkej. Ježíš, už se na ně těšíš. Svatý Petr má hezký svetr.
Ďábel by se přetrhl, aby mu ho vzal. Ivo, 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 Ivo. A jsi Adama. Ivo, Ivo. Ale prosím tě, nech toho, to radši mi zahraj na tu kytaru radši, ale, jo? Ale ne, počkej, hele, řekni mi, hele, co ta máma, jako, měla už ten pohled, co tam máma, vůbec? No, umřela, no. No, umřela, když si přece, no, tohle mi vrtá, no, to, ty mě sereš, když si mohl přece pomoct, jako, vysvětli mi, proč jí tu krev nedaroval, když máte stejnou krevní skupinu a... Víš, že bych pomohl, ale, a tady s tou krví to nemá nic společného, to... Ale má, když si mohl zachránit život, když ještě mohla být. Za to mohou veškeré životy, co vedla předtím. Ale jaký životy? To jsou ty náboženský blbosti, co ti ten Kristián bláznivej... Byla ve spojení s ďáblem, když si věděl, jako co dělala. No, ale co dělala, úplně normální, jako ty jsi fakt zblázen, ty nemůžu dát krev, ty bys někomu darovat tělo, ty bys někomu darovat tělo. Já musím se na ty prachy, hele. Prosím tě, Robine, nech mě, já jsem se jí snažil vrátit na víru, ale že ona uvěřit nechtěla, to je už její problém, no. Později jsme se s bratrem Dušanem vydali na tradiční misijní obchůzku po bezvěrcích a snažili jsme se je přesvědčit o kosmické boží budoucnosti. Ale jak to tak bývá, nesetkali jsme se s porozuměním. Ne. Dalším misijním cílem je místní pochybný hostinec, též známý jako Rokáč. Zde je naším úkolem odvrátit přítomné opilce od démona alkoholu a očistit jejich mysl. Teď normálně, já jsem říkal, tak mě to taky zajímá, že líbí se mi to, co on dělá, tak už je tam zajdu. Dobrý den, můžeme vás Dobrý den. No, nás, no trošku nás rušíte, ale... Jenom na chviličku jsme si s vámi chtěli pohovořit, jenom zeptat se na pár takových... No, to máš v ruce, prosím tě. To vám potom samozřejmě nabídneme, ale... Tak nějaký krásný časopis. Jsem vás chtěl zeptat, proč tu jste? Na pivu, ne? Na pivu, zábava, ty jste nám zrovna přerušili trošičku, zábava. Jsem tady chtěl dopovídat něco o Španělsku. Zábava. A vás jako napijeme? No, už docela docela jo, po šichtě, když si takhle odpočíte. Myslím, že laciná zábava trochu. Ne, to je no, ono to pí chlebná do našeho. Na světě je tolik krásnějších věcí a příjemnějších. Jako co? Jako šukání. Co? To ne, jo. Nebo drogy, taky ne. To už vůbec ne. Tak jaký? My jsme tady chtěli... Něco příjemnějšího máš, ve? Ne, ale jdete s tím drogy, ale kohodě. Vyčkáři, osraný, záhyte, neprostaneš vaši kladivá. Ty vole, malej velký vole, vypadněte. Ober vám. Běž ani. Raus! Zbohem! Naschle, vole. Já věděl, mlečku, můžeš ne. Takže pán, jak tam máš to? Co je? Vám nabídnout takhle? No, nic snad ne. Komunikaci. Vám chtěli nabídnout takhle za píčově. Co tam se háš, ty vole? To není. Ale do prdele tohle ty vole. Ale počkejte, to není... Dělali jste nějaké buzly, ne? Tyhle ty kravaty, ty vole. Možná tak na recyklaci. Tady neotevřel a už tady máte... Vole, že to sem pouštějí... To sem táháš, ty vole. Člověk si chce dojít klidu na pivo, pokecat s kamarádem. Adama a ještě ho tady bude otravovat něco. Co? No, přijdeš to vaše duchovno agresivní. Já vůbec nejsem agresivní, já jsem naprosto v pohodě. Ale nevíte, co mluvíte, když vás mluví alkohol, to slyším. Vole, neobsiduj, už je za ty dírky, ty ale chceme pomoct. Já ti pomůžu. Odháníte pomocnou ruku. Tak já pomůžu, objednej tady vaše rumy, vole. Vy nemusíte tady doma si to přečíst. Vypište vy kreatury. Padej. Kdo nechce pomoct, tomu těžko pomůže. Ze všech těch lidí tady mluví alkohol. A zkusíme ještě tamhle to, ten nám určitě neuteče. Dobrý den. Jste slyšel o našem vesmírném korábu, který vezme hrstku vyvolených, který si... Hrstku nás vyvolených. Hrstku nás vyvolených, který si opravdu zaslouží, až jsou hodní. A co dál? Jsou hodní věčného života. Věčného života. Prošli těžkou zkouškou, kde zde na zemi, čemu patří třeba nepít alkohol. Dej mi ještě do druhé nohy. Nepít alkohol, nekouřit. To škodí zdraví.
Jsi neměl dát do druhé domy, do zahýnače, vole. Vyskyní se, vole! Ježišmarja, snad si nezlomil nohu! Ty smrde! Ty smrde! Co mu děláš? Okom nevču, vole! Kdo jste, kamarádi? Bohužel dnes má Dušan svůj vlastní úkol a tak jsem nucen jít po bezvěrcích sám. Nemám to rád, protože na samotného misionáře si lidé mnohem více dovolují. Jsou vulgární a nepříjemní. Jo, vy s tím kecama do prdele, smrde! Co to tady zase děláš? Vypadni ty smrde! Ani do prdele, ty smrde! Nekažte mi tady děti, já s tím nechci mít nic. Běžte pryč, běžte opravdu pryč. Neběžte pryč! Pojďte, ten byl ale vlezlý, to byl ale zmrt děti. Je, ahoj Robine, ty jsi přišel za Štěpánem, viď? Bohužel on je na rehabilitaci, a takže není doma. No já jsem dnes přišel spíš kvůli něčemu trochu jinému. Aha, jo tak, tak pojď dál. Robine, dáš si mnečku? Ne, děkuju. Ale se mnou si dáš. Ne, vážně děkuju, to já nepiju. A jsem Lenka, dobře? Děkuju, Lenko. Tak, Robine, takže ty jsi přišel tady dneska kvůli mě, vy? No, já jsem přišel spíš kvůli Bohu. Kvůli Bohu? Ano, přesně tak. Už jste si někdy položila otázku, proč jsme tady na tom světě a co vlastně Bůh po nás chce? Ale to si asi každý položil tuto otázku, nemyslíš? No, podívej, protože já jsem se tady v tom článku, co od nás Bůh vyžaduje, dočetl, co vlastně Bůh chce a co Robine, nechce. Robine, byl jsi už někdy se ženou? Ne, to my nesmíme. Právě to je to, co od nás Bůh vyžaduje, co? No, to určitě asi ne a já budu muset už asi jít. Ale no tak promiň, Robine, ale... Naschledanou, paní postel, teda ahoj, Lenko. Ale víš co, Robine, až ti to Bůh dovolí, tak se určitě zastav, dobře? Po nevhodném výstupu paní Posotové jsem se již nedokázal nadále soustředit. A tak jsem se rozhodnul vyhledat bratra Dušana a svěřit se mu. Je, ahoj Robine. Ahoj. Nemáš náhodou navštěvovat bezvěrce? No to bych měl, ale dala se mi teďka taková zvláštní věc. A co ho povídej? No, při obchůzce jsem náhodou narazil na byt paní Posotové. Víš maminku Štěpána? No. A ona se mě pokusila svést. Vážně? A jak jsi se zachoval? No, je to hezká žena, ale ona se mnou očividně flirtovala. Víš, že to není hezké. Zrovna tady na straně 20 se o tom píše. Dobrý den.
Můžeme vám nabídnout naši publikaci. Tohle. Tohle není dobrý ani na filtry. S tím si můžete možná tak vytřít prdel. Počkejte, ale to není na zadek. Pánové. Vy jste jednoho dne nelitoval. No. No a to je. A uznej sám, že to není správné. Dělal si to dobře, Robine. Díky, kamaráde. Jiné se ho vždy dokáže potěšit. A neměl byste se teď vrátit do toho domu a obejít zbývající obyvatele? A víš, že jo. Hlavu jsem si trochu pročistil. Dobrý den, pane. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme vám nabídnout naši publikaci. Ukažte, kluci, co máte za škvár. No, to si prolistujte. Tady například na straně 23. Ty vole, co to je? Jak si máme představit Boha? Jste jeho visti? Ne, vole, vy zasraní, ty vole, přestaňte otravovat slušný lidi. Ale... Víte, co si o tom myslím, vole? Skurvený jeho vysti, vole. Počkejte, pane. To se vám, ale... to se vám vrátí tohle jednou. Smrdi. Hej, tak já radši půjdu. Víc si to ani neprolistoval. Ahoj, Dušane. Ahoj, Robine. Ahoj. Koho to jsem čerti nesel? No, čerti zrovna ne, spíš naopak. Dobrý den, přišel jsem za vámi, jestli byste se nechtěl dozvědět něco o kosmické boží budoucnosti. To víš, že jo, pojď dál. Máte moc pěkný byt? To rád slyším, když jsi zatím čupnul na sedačku. Dáš si šálek čaje? No to bych si i dal, víte, já sám pracuji v jedné čajovně. To máš ale asi zmlsaný jazyček, co? Ale já mám jenom Lipton. Ale to nevadí, může být. We are the champion. We are the champion. Nobody lotion. And we are the champion. Of my life. We are the champion. We are the champion, no revolution, and we are the champion all the world. Tady máš ten čaj. O, děkuji. A jak se vůbec jmenuješ? Já jsem Robin. To je zručký jméno. A co jsi mi vlastně přines? Mě by zajímalo, jestli jste opravdu spokojený se svým životem. No a jak se to vezme? No, může se vám na první pohled zdát, že obyčejné lidské štěstí vám stačí, ale to je častá věc, ve které se lidé mýlí. Opravdu je člověk šťastný, pokud pocítí naplno boží podstatu a souznění. Bůh nám dává úplně všechno. Lásku, krásu, celý svět a téměř nic za to nechce. A poté, co se Matouš obětoval za naše hříchy, tak máme opět opravdovou svobodu a nesmíme Boha zklamat. Čím více mu budeme nakloněni, tím více budeme šťastnější. Já tě žeru. A Bůh je tu jen pro nás. Naše společenství je mu nejblíže ze všech současných náboženství. Je to vše v těchto publikacích. Cítíte se někdy sám? Teď už ne. To my se omlouvám, mě není nějak dobře. A já budu muset jít. A... Už mi nikam neutečeš, čuráku. We'll be right back.
už seš můj. Kapříčku. Už ne. Ona se nám to vzteká. A ty kousnu. Kapr nekouše. Kapršu. Opustil nebo co? A Jirko, na tohle opravdu dneska mám náladu. Ježišmarja. Hele, já ti udělám radost. Já si tady vemu jednu tenhle ten plátek a podívám se na to doma. Marie je pro nás příkladem. No, tak si jo. Hele, míš se, tak teda se měj, no. Čau. Čau. Robine, co je s tebou? Robine, stalo se něco? Něco o tom, otče, hrozně složitě mluví. Něco se mi přehodilo, když jsem byl na misi. Robine, mluv, povídej, nemůžeš říct vše. Byl jsem u jednoho muže. Chtěl jsem mu povědět o Jehovovi a jeho zázracích. O naší krásné vizi synchronizovaného vesmíru. Ale náhle se mi podlomily kolena. Kdybych byl tělo bez duše. Musel mi dát něco do pití a jsem se probudil na zemi. Vysvlečen a svázán. Potom mě nutil vykonávat různé služby. Bylo to tak ponižující. Já jsem se nemohl vůbec bránit. Byl jsem jenom jako kus masa. Nedokážu vůbec přijít na to, jak to Bůh vůbec mohl dopustit. Když jsem celou dobu šířil jeho boží podstatu a on se mi takhle odvděčil. Robine, ty mi vlastně chceš říct, že jsi smilnil. Ty čuráku. Ale ne, to... Já...
Víš, co tě čeká za trest? Já když cítím blbě, tak se jde do rukáče na to pivko, na tu kořálku a hned se cítím líp. Já bych si dal teda jedno malé pivo. Malý točíme jenom velký. Dej si loupežníka, vole, nebo táhni do prdele. No, co je to ten loupežník? To si fakt dej, to je fakt pecka, jako. Tak já si to teda jednou dám. To je ten loupežník. No. Hej, brácha, neměl bys tam dvojku na půjčení? Sever se a běž do prdele. Víš, co jsem ti říkal o těch postranejch bednách? Ještě mi dlužíš od minule, že já blbec jsem to sem dával. Sever se a švihej! Běž do prdele, vole, velký palce, vole, jdi do prdele. Tak co dáš se ještě loupežníka? Já si dal jedno velké pivo. To víš, že... Jak se máš, Robine? No, co tady dělám? No, už šířím jeho království. Já už jsem to všechno pochopil. O Bohu, co jsi mi vykládal. O Jehovovi, o Bohu.
Všechno je v těch publikacích. Všechno je, bratr Kristián, už mi to všechno naučil, ale... Nejsou, ty vesmírní koráby, já ty koráby viděl! Já to ti říkám. A... Robine, počkej, Robine! Co dělá? Nevšimej si ho. Bože, jsi to ty? Jehova! Drž hubu! Bože, proč jsem si vysloužil takový osud? Proč zrovna já? Vždyť co jsem udělal špatně, celý život ti pokorně sloužím, naše bratrstvo je ti věrné. Přečetl jsem každou tvoji publikaci, tak proč... Proč zrovna já? Už se přestaň litovat, ty ublížený čuráku! No moc nečum a přestaň věřit těm náboženským sračkám! Kde jsi to vzal, že jsem ty vaše hovna psal já? Ale teď na straně je 27. Je to sračka, vole! Věřit jen hovnům! Bože, čemu tedy my lidi máme věřit? Prostě na to serte! Užívej si života, když jsem tě ho dal! Hrát jsem tě ho z Bůh darma! Ty já věříte a čte dvěm sračkám? Třeba ta posledová, to si pěkně posrání, že ty jsi moc zaprděnej! Sedíš na místě, čteš si strážnou věc? Což debil nebo co? Posledová, mám to return, na něm jsem se dost vynomnul! Vonavou a příjemnou a přátelskou, mohl si sníhazdit po obličeji všude, ale ty zač na to vyhrál! Já se s tím pokusím něco udělat. To je kurva slovo do pranice! Prosím, potřebuji se zeptat ještě na jednu věc. Proč zrovna já? Co jsem udělal špatně? To ty a ty tvoje jabka! Vy lidi jste nepoučitelný! Furt se musíte tou sračkou ládovat! Ty dva kokoty jsem za to vyhrál z ráje a vy to žerete, jako by se nechumelilo! Tomu říkáš ctít slovo boží na prdele! Že promiň mi to, je mi to vážně líto. Prosím o odpuštění. Jako by se stalo a už náhni do prdele! Díky moc za všechno. Ale nezapomeň, co jsem ti říkal! Užívej si života, ta posledová, ta její pička, to byla vůně, to bylo mazlení. Thank you.
se přišel omluvit za to, jak jsem se minule choval. Víš, nebylo to pro mě jednoduchý a měl jsem popletenou hlavu a nejsem moc zvyklý na takovéto situace, tak jsem nevěděl, jak se mám chovat. Pravda je taková, že se mi dost líbíš a rád bych tě poznal blíž. Tady jsem si dovolil přinést květinu. Bato, jdeš tam? Kde to byl, Petříku? Ale takový jeden buzerant.